Takže lidičky, já vás vítám u dnešního povídacího videa. Vím, že jsem vám slibovala, že budou častěji, bohužel nestíhám, takže se snažím aspoň dneska něco natočit. Něco, co má hlavu a patu, protože já furt točím ty srandičky, prostě videjka, tady to smějeme se, blbneme. Ale je potřeba občas promluvit lidem do duše, když je to moje poslání. Jo, takže my jsme se domlouvali se správcema, jaký dáme téma a já jsem přišla na to, že asi nejlepší téma bude teď před Vánocema. Téma svobodná maminka. Jo, nazveme to svobodná maminka. Já si to tady budu něco dělat a budu vám to povídat, protože bych nestíhala jinak práci, že jo. Takže mám toho dneska hodně, takže musíme dělat. Ale začneme vlastně k tomu našemu tématu zajdeme, jo. Je to téma vlastně svobodná matka. Myslím si, že nás svobodných matek je hodně. Kdo mě sleduje, ví, že jsem taky sama s dětma. Se 3 dětma, nemám jenom jedno dítě, mám 3 děti a jsem na ně sama. Moje děti jsou starý. Nejstarší je 11, prostřednímu je 10, nebo 9 a bude mu 10 teďkon. A nejmladší 5. Jo, takže to jsou moje 3 děti a jsem sama skoro 3 roky. A k tomu tématu, aby jsme došli do toho bodu. Ten bod je vlastně to, že nikdy nespěchejte na to najít si chlapa. Jo? Protože každá ženská má v sobě sílu postarat se o ty děti a postarat se o to, abyste měli prostě kde bydlet, všechno. Jo, dá se to, i kdybyste měli doma prostě mít někoho, kdo vám ty děti bude hlídat a chodili do práce, nebo prostě pracovali z domova. Jo, já to teda mám z domova, ale i kdybych měla chodit do práce, tak si to hlídání seženu a prostě chodím, jo. Není k tomu potřeba chlap. Není. Jo, já to řeknu, jak to je. Chlap, jakoby, jo, dobrý, někdy ženská potřebuje obejmutí, jo, prostě podporu, ale já si myslím, že největší podporu nám stejně dávají naše děti. Protože když nám je nejhůř, když nám někdo ublíží, jdeme za našima dětma, jdeme je obejmout, jdeme si s nima povídat, to nám jakoby najednou jsou děti dobrý. Jo, takhle to řeknu, prostě někdo to tak má. Já to teda tak nemám, já mám děti na prvním místě, moje děti jsou prostě moje všechno a chtěla jsem jenom říct, jo, já vám dám jeden příklad. Měla jsem jednu zákaznici, bylo to loni, taky takhle nějak před Vánocema a volala mi. Na telefon měla u mě zaplacený výklad, samozřejmě objednaný. A ona mi volala a říká mi, že neví, co má dělat, že má doma 2 děti a že si našla přítele a ten přítel ty děti nerespektuje a nechce je. A že ona přemýšlí, že ty děti prostě bude muset dát do ústavu a chtěla se mě zeptat, do kterého ústavu je má dát. Já jsem úplně stuhla a já jsem nevěděla, co mám říct, jo, protože ona jakože, jestli je má dát někam, nebudu jmenovat kam, ale vybrala 2 ústavy, o kterých se rozhodovala, že by jako je tam asi dala. A já jsem teda se jako zpamatovala, co mi to vlastně ta ženská řekla, protože já jí mít před sebou, tak já jí zbiju jak psa, jo. Takže já jsem jí řekla jenom, že ať se nezlobí, že okamžitě jí vypínám telefon a peníze za výklady posílám zpět, že s takovým člověkem nechci mít nic společného. Jo, protože pro mě jako člověk úplně klesla na nulu, jako když vám chlap řekne, já chci jenom tebe a dětí se zbav, no tak co to je za idiota, no to vůbec, přece děti jsou naše, jo, ty děti za to nemůžou, že vy jste neměla štěstí v lásce, nebo že my jsme jim nenašli dobrýho tátu, který by s náma zůstal, nebo který by se staral, nebo který by nedělal hlouposti. Jo, ty děti za to nemůžou, oni se na svět sami nevolají. A aby si nějaká ženská našla chlapa a on jí řekl, hele, zbav se dětí a můžeme spolu být. No tak to já bych mu řekla, abych mu dala kopačku. No, kopačku do huby by dostal. V žádném případě. Tady k tomu teď dospějeme a to je vlastně to, jak poznat chlapa do života. Jo? Chlapa do života. Někteří jsou dobrý herci, pozor. Jo, na to taky musíte dávat pozor. Když vám začne psát nějaký muž třeba, nebo scházet se s někým začnete, koukejte na to, jak se vás vyptává na děti. Jo, to je první řada. Koukat na to, jak on se bude vyptávat na děti a jestli vůbec se na ně zeptá. Jo, protože většinou jdete s někým třeba ven, plácnout a on jenom, no, kam půjdeme tohle, kam se půjdeme najíst blbosti, prostě nesmysly. Jo, ale třeba mě by třeba zahrálo, kdyby jsem šla s někým ven a on by řekl, no a co takhle vzít sebou i děti. Jo, anebo jak se mají tvoje děti, kdo je teď hlídá. Jo, jsou v pohodě, co měli dobrýho k obědu.
tadyhle to už jsou otázky chlapa. Jo, tohle jsou otázky chlapa. Protože jakmile ten chlap má zájem o vaše děti, tak máte vyhráno. Ano. Co chceš? Domek. Ty jsou za sedačkou, ty kostičky, tak si je běž vzít, jo? je celá a já se jí sádu. Aha, no tak si pro ně běž k Natále, jestli tě je půjčí, jo? No, takže přišla nám Helenka, chce kosky, takže u čeho jsme to skončili, jo. Že by se měl ten mužský vyptávat na děti. Pokud to dělat bude, je to dobrý chlap, jo? Jakoby moje babička říkala, když chceš krávu, tak musíš chtít i tele. Jo, a to je prostě pravdivý. Takže pokud vy máte teď nějakého přítele nebo milence a vůbec se jako nezajímá o vaše děti nebo něco takového, neříkám, aby jim dělal tátu, to ne. Tátu mají jenom jednoho. Ale prostě ten zájem tam být musí, jo? Protože jakmile tam nebude ten zájem hned na začátku, tak tam nebude ani v tom vztahu. Ten zájem je důležitý, protože vlastně co z toho, že vy budete šťastná, když děti z toho člověka mít dobrý pocit nebudou. Když ty děti vycítí a tenhle pán nás rád nemá, jo, a tohle to. Vy musíte prostě v první řadě koukat na svoje děti. Něco jiného je, když je ženská sama, bez dětí a hledá si, je svobodná prostě, jo, není matka. Tak to má úplně snadný prostě si někoho najít. Ale my, matky, to máme těžší. Jo, my musíme koukat na naše děti, na jejich komfort, na to, aby oni se cítili dobře. Aby doma nebyli stísněni, aby se prostě nebáli. A to je důležitý. A správná matka si myslím, že to má stejně hozený jako já. Myslím si, že všechno se dá zvládnout a někdy je lepší být sama. Někdy je fakt lepší být s těma dětma sama, protože na ty děti máte za prvý víc času, nikdo vás nestresuje, jo, máte prostě dobrou náladu, máte čas jako se jim víc věnovat a pokud má přijít ta pravá láska, tak přijde, protože Bůh to nahoře má s náma už nějak jakoby naplánovaný, takže ví, koho má nám poslat do cesty, to jenom my si musíme vybrat. A já si myslím, že pokud vy uděláte to správné rozhodnutí a budete koukat v první řadě na svoje děti, tak by tam mohlo být nějaký štěstí. Jo, mohlo by tam být nějaký štěstí. Tak jo, takže vemte si z toho trošku příklad. Já se s váma musím rozloučit, protože mi tady brečí Helenka a přeju všem krásný den. Mám vás ráda.